Zdá se vám za tuhle chatu tahle cena příliš vysoká? Pojďme si to spočítat. To máme. Za minulý měsíc? Minulý kvartál? Co tenhle rok? To už je slušný zisk. Kousek za Hlukem, v chatové oblasti Babí hora, se nachází tahle chata o podlahové ploše 78 metrů čtverečních. Hodná je k celoročnímu bydlení. Jedná se o patrovou cihlovou chatu se zahradou o velikosti 1178 metrů čtverečních. V roce 2019 prošla kompletní rekonstrukcí. Tohle místo je optimální k relaxaci a odpočinku. Je to nedaleko města a navíc v blízkosti se nachází přírodní památka Babí hora a dále kemping, kam si můžeme zajít k vodě či na drink. Tahle nabídka jako investice je kompletně zařízena. Vše dostanete jako na dlaní. Dokonce i kontakt na paní na úklid a na pána na sekání trávy. Tohle není on. Chata je prostě vhodná jako investiční záležitost. Profily máte na Airbnb, echalupy.cz, topchaty.cz, vlastní facebooková stránka superchalupy.cz a navíc dostanete i vlastní webovou stránku chatahluk.cz. Ať už sedíte v Praze či někde v Ostravě, kolem téhle chaty máte o vše postaráno a už vám bude jen vydělávat. A paní správcová, dobrý den. Musím vás pochválit, zrovna mi na účtu přistálo 22 000. Výborně, všechno předáno? Děkuji, naschle.